Vítejte u nového videa a tentokrát to teda budou oblíbenci za měsíc únor. Musím se přiznat, že na dva oblíbence jsem zapomněla, co se týče minulého roku, protože jsem si to prostě nenapsala a Baby Brain už je tady, takže jsem si řekla, že je zařadím sem teď, protože jsou to prostě moje oblíbenci a rád bych se o ně s váma podělila. Začala bych teda dekorativní kosmetikou. Jako první tu mám tady ten krémový bronzer od značky NARS. A ten používám už nějaký ten pátek. Chtěla jsem ho dát právě do těch oblíbenců za rok 2022, ale úplně jsem na něj prostě zapomněla. Mám ho teda v odstínu Laguna 02 a je to teda bronzing cream a je úplně úžasný. Napřed mi přišlo, že to balení jako docela malý, ale už ho používám fakt jako dlouho a myslím si, že mi ještě určitě nějaký ten pátek vydrží. Trošku mi dělala na začátku problém ta konzistence, protože já jsem byla dřív zvyklá na pudrový bronzer a teď jsem přišla na ten krémový, protože mi přijde, že ty krémové produkty jsou takový jako... Jako, že se mi líp vpijou nebo zapracuju do toho obličeje a že mi i jakoby díl vydrží. A jsem tady s tímhle bronzerem naprosto, ale naprosto spokojená. Používám na to taky ten malý štěteček, co mám od Real Techniques a jsem s tím fakt jako spokojená. Takže tady to bych určitě doporučila. A jdeme se pustit do další dekorativní kosmetiky, což je můj takovej znovu oblíbenec. Je to tady ten korektor od Maybelline Multi-Use Concealer. Já už jsem ho používala 2-3 roky zpátky, pak jsem přišla na ten NARS a teď jsem zpátky tady u tohohle toho. Mám ho teda v odstínu 01, myslím si, že to je ta jejich úplně nejsvětlejší varianta, překvapivě u mě. A je hrozně příjemný, má úžasný krytí a používám ho jak pod oči, tak prostě když se mi udělá někde nějaký pupínek a ten aplikátor mi přijde úplně úžasný v tom, že zaprvé je to ta houbička, já vám ji tady úplně nebudu ukazovat, já, protože už ji používám nějaký ten pátek, ale přijde mi prostě fajn, že si to takhle naťupkám pod ty oči, ale hlavně i to, že vlastně využijete opravdu celý ten produkt, protože ono jak tím točíte, tak pomaličku to jede dolů a za prvý vidíte, kolik toho tam máte a za druhý nevyhazujete produkt, nebo nevyhazujete obal ještě s nějakým produktem, protože prostě ho vy potřebujete úplně jako na maximum. Takže tenhle si ženete v každý drogerce a za mě úplně úžasný. Jako poslední produkt, co se týče dekorativní kosmetiky, tu mám produkt, nebo je taková jako multistick od Ilia, doufám, že to říkám dobře. Mám ho v odstínu Whisper a tady ten produkt, beze srandy, jsem si chtěla koupit třeba už rok. Ale vzhledem k tomu, že mám tvářenku už spoustu let, kterou si myslím, že je prostě... bych asi nikdy nedopotřebovala, i když ji používám každý den, je teda pudrová, tak jsem si řekla, že si tady prostě ten multistick nebo tady tu tvářenku už pořídím, protože říkám, chtěla jsem ji fakt hrozně, hrozně dlouho, vždycky jsem na ní koukala, pak říkám, ne, mám ji, neodolala jsem tentokrát. Zase je to taková, je to krémová konzistence, ten odstín je takový... Jakoby, jak bych řekla, broskvovo, růžová, ale jakoby dotmavá. Já mám spíš radši takový jako tlumenější, zemitější tóny, než prostě jako růžovou. A jsem s ním hrozně spokojená. Můžete to použít jak tvářenku, oční stíny, produkt na rty. Není to jako nic, že by si člověk řekl, že toho tam mám tuny. Říkám, mě... prostě jsem nějak změnila ta pleť, tak mi přijde, že ty krémovější produkty prostě se mi líp zapracovávají do té pleti, líp mi drží na té pleti, takže jsem s tím hrozně spokojená. Takže nevím, co bych tomu produktu víc prostě dodala. Já jsem ho teda kupovala na Revolve,
protože jsem tam ještě kupovala nějaké další produkty, takže jsem se ho přímo vzala i tam od nich a myslím, že tam je několik odstínů, ale tady tahle se mi líbila upřímně úplně nejvíc. Z dekorativní kosmetiky to je všechno. Přesuneme se teď na klasickou. Jako první tady musím zmínit od Unique tady ten cleansing oil. Naprosto úžasný produkt. Mám druhý balení teď čerstvě. To první mi vydrželo skoro půl roku, nebo 4-5 měsíců určitě. A odmalovávám se s tím každý den. Jakože fakt úplně úžasný. Já jsem chtěla přejít na nějaký olej už dlouho, co se týče odličování, protože jsem chtěla přestat s používáním vatových tamponků klasických na odličení. A tohle mi přijde prostě jako taková jako nejlepší varianta. Za druhý, je to hrozně příjemný na pleti, krásně to odličí tu pleť, vůbec ta pleť potom není mastná, spíš je taková akorát jako vyživená, šťavnatá a taková jako naplá, taková živá. A jsem s tím hrozně spokojená. Vůbec oproti tomu, co jsem používala předtím, tak se to s tímhle momentálně vůbec nedá srovnávat a je to vlastně 94% pouze olej, nic jiného. Je to jakoby deep cleansing a je to na všechny typy pleti. Já jsem to předtím kupovala na Kosibele, teď jsem to už kupovala na Notinu, protože jsem viděla, že to tam mají, tak jsem to tam vzala společně s tím a jako tohle je fakt můj největší oblíbenec, co se týče kosmetiky, který jsem teda objevila minulý rok, ale zapomněla jsem vám ho právě v tom lednovém videu s těma oblíbencema za rok 2022 dát, ale miluju. Pak tu mám jeden sprchový gel, je teda z DMK, je to značka Balea, to je jejich Natural Beauty. Je to normální sprchový gel a je to to není příchuť, svůní mandle třešně. A je to úplně, ježišmarja, to je tak nádherná vůně. Já celkově hrozně mám ráda sprcháče z Balea, protože mi přijdou prostě fajn. A ta cena je úplně úžasná. Tady ten produkt je ještě veganský, ale to tak nádherně voní. Vždycky večer, když se pak jako umývám, tak úplně, ježišmarja, to je úplně jak na nějakém tropickém ostrově, bez srandy, jakože no, doporučuju. Určitě doporučuju. Já jsem ho teda kupovala na internetu, když jsem si kupovala hodně věcí z DMK. Ale myslím si, že ho mají normálně i jako v kamenném obchodě. Poslední taková jako kosmetická věc je teda už něco pro maminky nastávající. Je to tady ten olejček proti strým od Veledy. Tohle je moje druhý balení a musím říct, že jsem s tím produktem spokojená. Mažu se tím každým večer. Mažu se tím každý večer a krásně se to vpije do té pokožky. Já nemám ráda takový ten pocit masnoty, takže jsem ráda, že tady ten produkt to nedělá a nevím, co bych víc k tomu dodala. Jako jestli to pomáhá, uvidíme. Myslím si, že ještě dlouhá doba na to, abych zjistila, jestli to tak opravdu je, ale přijde mi zatím, že ano. Ale spíš mi šlo o to, aby prostě jsem neměla takový to, že se namažete a jste mastná ještě třeba půl hodiny, to úplně nesnáším. Ale tohle se fakt krásně vpije a vydrželo mi to první balení taky docela dlouho. O víkendu se mažu klidně i dvakrát, ale prostě v týdnu, jak chodím do práce, tak jako to bych, nevím, kdybych to dělala. Ale i krásně to voní. Takový jako jemňoučký to je. Úplně nevím, jakou vůni bych k tomu jako přiřadila. Možná nějaký jako makadamový, něco takového úplně, ale jako fakt jako decentního, ale říkám, jsem s tím spokojená. Pak tu mám věc, kterou jsem si chtěla pořídit extrémně dlouho, protože jsem přesně chtěla skoncovat s vatovýma jednorázovýma tamponkama. Koupila jsem si tady ty bavlněný vatový tamponky v DMku. Je to teda značka Mama Natura. Dostanete to v takovémhle obale. Je jich tam teda dohromady 6.
účel nebo to odličování je úplně stejný, akorát vlastně se pak musíte postarat o to, že si jednou za čas je musíte umýt. Já je většinou umývám pak jako naraz, dám si je do vody s tím žlučovým mýdlem, trošku jakoby, tak jako nechám je odmočit, pak to tak jako trošku vo sebe vezmu a pak je hodím do pračky, když peru nějaký světlý a máte hotovo. Já jsem prostě hrozně spokojená s tím, že nemusím používat i jednorázově, jsem z toho pak byla úplně už vyřízená a úplně mi to vadilo. Doporučuju, pokud chcete skoncovat s vatovými tamponkama, což není úplně jako nejekologičtější a prostě fakt jako každý den, když si člověk řekne, kolik jich vyplácáte, pak jako kolik je to týdně, měsíčně, ročně, to je úplně co neskutečného a když se to dá něčím nahradit, tak bychom se o to měli pokusit, si myslím. A i jako finančně, když si pak spočítáte, kolik stojí těch 6 zlatových tamponků a kolik jich vy vyplácáte těch klasických jednorázových a jako propočítáte si to, tak to vůbec jako nedává smysl, takže apeluju, pořiďte si tady ty vavlněný. Ne, samozřejmě je to na vás, ale říkám, já jsem s tím chtěla skoncovat a jsem hrozně ráda, že jsem si je pořídila a jsou i jako příjemný na té pleti. Pak tu máme teda dva kousky z módy. První jsou kašmírové ponožky. Já vám je ukážu tady takhle z dálky, protože když jsem si je chtěla odžmolkovat, tak mi došla baterka v odžmolkovači. Takže momentálně odžmolkované nemám, ale jsou úplně úžasný. Jakože neznám teplejší ponožky než tady tyhle. Stály pár set korun, kupovala jsem si je v Mangu a prostě je to úplně úžasná věc. Je vám v nich fakt jako velký, ale velký teplo, takže teď jak jsou ty zimy, naprosto ideální prostě věc. A já jsem schopná je prostě nosit na denní bázi, takže úžasný, doporučuju a je to hrozně příjemný prostě kašmír. A vyberete to jednou za čas v ruce, samozřejmě ty žmolky se tam dělají, protože prostě jako drhnete tu botu o tu ponožku, ale říkám, vezmete odžmolkovač, odžmolkujete to a ono po nějaký době si i ten materiál sedne, že už se neodžmolkovává tolik. Co se týče oblečení v těch přírodnějších materiálech, tak ty žmolky se tam dělají, ale prostě z toho důvodu, než se ten produkt zaužívá a pak už se těch žmolků dělá o dost míň. A doporučuju, protože mám kašmírové rukavice, ponožky, čepice a čepici i rukavice kašmírové mi začal nosit Honza, ty moje, který já jsem si pořídila, jo, takže protože mu je v nich teplo. I když to není pánská, nebo není to pánská kolekce, ale prostě každý den, když jste ven, tak si vezmu moje rukavice a moji čepici. Takže doporučuju, je to opravdu jako funkční věc a i když je to třeba dražší kousek, tak vám ale zase vydrží. A mám tu teda poslední věc, která je teda taky pro nastávající maminky a jsou tu teda těhotenské džíny. Tady tyhle jsou, nejsou to skinny nebo prostě slim, jsou to takový ty volnější, jakoby a la mom jeans. Já mám teda z HM-ka, jsou v černé barvě, mají tady takový ten klasický bavlněný pás na to břicho. A já jsem si je to kupovala ve velikosti S, protože jsem chtěla, aby mi byly volnější jakoby pod tím břichem. Protože, co si budem povídat, chodím do práce, sedím v práci celý den a už v polovině druhého dne mi je všechno nepříjemný, jakože doslova. Prostě mi to vadí, takže jsem chtěla něco, co mi bude jakoby volnější. Budou to kalhoty, ale vím, že bych snesla XS-ko určitě v tom, aby mi to jakoby líp drželo na těle, protože to mám takový jako volnější přes ten zadek i přes to bříško, prostě furt to nemám jakoby takový naplý hodně. Místa tam je pořád dost, ale mě šlo hlavně o ten komfort v tom, když sedím. Takže pokud jste celý život nosili XS, teď jste těhotný a nevíte přesně, jakou velikost si koupit, tak co se týče toho HM-ka, tak si myslím, že můžete jít jakoby v té stejné velikosti, v jaký jste byla předtím. Jo, říkám to dobře.
Samozřejmě pokud třeba máte jako větší bříško, tak můžete jít o tu velikost víc, nebo to prostě jenom zkusit. Já jsem to teda kupovala na internetu, takže já jsem si to v tom obchodě neskoušela. Mně totiž přijde, že ne všechno mají v tom obchodě na HM-ku a to mi vytáčí, takže já to radši objednám na internetu a při nejhorším jim to jako vrátím. I když teda to se moc často nestává s HM-kem. A teda musím říct, že se HM-ko jako zlepšilo a má fakt hezký produkty. A jsem z toho taková jako pé rozčarovaná. Ale jsou hrozně pohodlný, nosím je teď fakt jako pořád, dávám jim přednost, jakoby, když jdu do práce, víc než v těch modrých skinny, který mám z Asosu z Top Shopu, protože říkám, ta druhá polovina dne už je taková jako, že mi to úplně není jako nejpohodlnější, i když ty džíny jsou pohodlný, ale když prostě sedíte, tak pod tím bříškem už mi to prostě vadí, no. Já tam mám brečícího Teo, nevím, jestli ho slyšíte, takže já bych tady to video už jenom ukončila. To by bylo s oblíbenců za únor teda všechno. Doufám, že se vám přidala nějakou inspiraci a že přestanete používat jednorázový vatový tamponky. Ne, já si dám srandu. Říkám, je to na každém, ale prostě já jsem to chtěla změnit a jsem hrozně ráda, že jsem to změnila. Ale doufám, že se vám tady to video líbilo. Určitě můžete dát like nebo komentář, budu moc ráda za odběr. Najdete mi taky na Instagramu, omlouvám se za to, jak zním, ale doznívá neustále ještě moje nemoc. A doufám, že teda to video bylo nějakým způsobem k vydržení díky tomu, ale doufám, že do příště už to bude lepší, takže mějte se krásně a uvidíme se zase brzo. Tak zatím, papa!